حسب سرعتي. Máte v té ty gumy dobrý. No. To, to jsem přesně věděl, a už bych nevěděl. No. Tejfu. Pohodička, jako nic o tu. No, tak já tam nevím, jak na to bylo. Dobrý, to je jak se dá ten kámen normálně? To je asi na beru. Tam od... Dneska jako kráva, co tady je. To je, že ty si dovolení, já nezajím, že jsi to dlouho.